Ave, nečekejte velké triády, budeme dnes lupat driády. No, jak je vidět, mé básnické umění se od té doby, co jsem nějakou dobu vydal video, nezlepšilo. Já se jmenuji Getfire, vy jste na kanále Vizce.ze a dnes budeme hrát úplně, ale úplně pro mě novou sérii. Asi jste to poznali z názvu. A už se mi to laglo. Toto pěkně začíná. No, bude to Feed the Beast. Je to verze poměrně už starší. Nebo já jsem prostě najednou klikl, se mi tam zalíbilo Direwolf jako z Game of Thrones, tak jsem si říkal, no tak proč ne, jako. Tak jsem si ten modpack nainstaloval a věřím, že bychom ho společně mohli zahrát. Zároveň bych na vás hnedka ještě takhle na začátku chtěl apelovat, abyste mi napsali, já bych chtěl rozjet ještě nějakou sérii. Něco k tomuto, protože Pixelmony už moc neplánuji. Taky Banish, tam už není moc co dělat. A Server 7, poslední série, kterou jsem tak nějak jako měl. Teď se mi to nelaglo, já se nepohybuji, ano, aby nikdo neřekl. Poslední série, kterou jsem měl, byl 7 a jo, ještě Fire Red, v tom budu pokračovat, ale 7, tak tam ten server byl zrušen, takže pro mě to jaksi nemá, není šance, jak pokračovat. Tudíž bych na vás chtěl apelovat, abyste si řekli, co byste ještě chtěli, abych tomuto natáčel. Mám tu takových několik možností, které by to mohly být. Tím prvním by byl Witcher, jako zaklínač. Začal bych hrát asi od jedničky. Protože v té už jsem celkem dobrý, tak bych si to, nebo ne celkem dobrý, prostě celkem ji zvládám, tu jedničku, tak bych si to zahrál na tu nejtěžší obtížnost s vámi, vy byste si to jako se mnou nezahráli, ale já bych to natáčel, možná by se vám to třeba mohlo líbit, nevím. Druhou možností je Portal, taky od jedničky, mám jedničku i dvojku, tak bychom si to od jedničky zahráli. Portal jsem jenom tak v jedničce pár těch chamberů udělal, a celkem mě to jako bavilo, tak bych s vámi mohl objevovat nějaké ty možnosti, jak to hrát. Dále ještě, co bych mohl, tak by byl jiný modpack zahrát. Já se v poslední době v těch modpacích už moc neorientuju. Já jsem se v Minecraft modpacích orientoval tak 2 roky zpátky. Teď už jsem v tom tak trochu, řekněme, lempl. A tak kdybyste nějaký chtěli, nějaký návrh, co bych třeba mohl natočit, budu rád, když mi napíšete, a nebo nějakou mapu. Například CTM-ko, nějakou adventure mapu, něco takového. Budu rád, když mi napíšete, protože to spolu máme vyřešené tak, že vy jste diváci a já jsem ten, co natáčí. A mělo by to být o spolupráci, takže vy byste měli spolupracovat se mnou. Jakože s tím, co natáčí, kdybychom ten vztah měli obráceně, tak já vám dám reakci, co po vás chci. A doufám, že jsem neskočil pod okap s tím, že, no to je jedno, uvidíme. Jak bylo to, no. Jsem ani nečekal, že tady hnedka narazím na tohohle dědouška. Tohle je takový testování, jo, jak by to bude fungovat, protože já nevím, no, bez natáčení mi to jelo v pohodě, ale teďka tady nějaký lagy vidím, nevím, jestli je to tím, že se mi ještě načítá nová mapa. Doufám, že je to jenom tím, pokud to tím není, tak budu raplit a to nechcete vidět. No a druhá věc, který jste si určitě mohli všimnout, je, že mám lepší zvuk. Dostal jsem sluchátka Cloud 2, takže největší pohodička od Hyperu. Je to bez test, teď zase nemelu, jo? To není lag. Takže je to bez test, doufám, že se vám ten zvuk bude líbit, ale já nevím, co na tom můžu tak nějak jako natáčet, když se dívám, že se mi i takhle jakoby starší modpack laguje. Nevím, no. Uvidíme. Dneska, co mám v plánu? Mám v plánu, tamhle ten velký strom prozkoumávat nebudu, protože tam mám takový nepříjemný pocit, že by se tam lagovalo ještě víc. A mám v plánu podívat se na Tinker's Construct, což by mohlo být pro vás asi nemoc zábavný, protože ten mod budete všichni znát, ale třeba se najde nějaký Tinker's Construct. Panic! Wow.
Undergrounds, Farmland, Prescue to Plant Seed. Ha, to je zajímavý. Toto jsou včelí úly, to těch zatím chodit nebudeme, to je... Až potom jsou k tomu potřeba nějaký nástroje a tohle. To pokud bychom se tak daleko dostali, tak vážně jako... Za hodně dlouho. Dále, co bych vám tak chtěl říct, já jsem vám chtěl na začátku, než to všichni vypnou, říct o tom, co bych měl natáčet. Jo, to jsem zvládl. Můžete mi i psát samozřejmě rady, protože Feedbeast jsem hrál už tak nehorázně dávno, že tady ještě většina těch modů ani nebyla. Prostě Feedbeast, teďka už jsou to hrozně opravné, je to tady hrozně moc přidanýho. A no nevím no. Asi je to dobrý, ale čím víc modů, tím těžší pro mě. Tudíž, to jsem taky sdělil. No a teď vám řeknu vtipnou historku. Šel jsem si takhle. Někdy. No, včera to bylo. Z autoškoly. Už mi bylo 18, dělám autoškolu normálně. Kdybyste byli někde poblíž regionu, tak bych začínal mít strach, protože bych se rozhodně nechtěl... Proč tak divně lítá ty kytky, ty vole? Co to? Mě tady budou trolit kytky. Už... Et tu kytka? Co je ten citát, jestli někdo neznáte? Et tu Brute? To je z latiny, to říkal ten Cezar Brutovi, ale to je jedno. A... No tak to je Warfit, 8 sušenek za jeden emerald. Oplývám emeraldama. Vlna. Já mám trochu strach z té noci, protože začíná noc a noc my kamarádi nejsme. Já a noc my se máme rádi, pokud jsem někde v klidu doma v posteli, ale jinak jako úplně nemusím. A toho jídla tak nějak, jak se na mě nemám. No, uvidím, kolik doplňují borůvky. Tak. Všechny je předělávat nebudu. Dělám si tady základní věci. Jak můžete vidět, doufám, že nemám cheat mode. Ne, nemám cheat mode, je to dobrý. Tak. Základem je crafting table. Ten se nám bude hodit. Vybral jsem si věž, protože tady všude okolo... Počkej, jako mám options? Normál, dobrý. Muzik, dáme si ještě niž. Zpívat vám tady budu já, ne muzika. Tak. Pro začátek potřebujeme... celkem dost tyček. No, udělám si to asi až takhle z těhle. A uděláme si pár takto patternů. Uděláme si jich ještě víc. Protože patterny jsou cool. Tak, teď máme dost patternů. Co si ještě uděláme? Jeden crafting table. Já budu hned málo dřeva. Ne, možná ne, možná budu. Prdele. Je to bezpečný chodit pro dřevo? Není! Zachraňte mě! Tak si neuděláme asi všechno, co jsem chtěl udělat, jsem moc patternu, nevadí. Pro začátek smícháme... Ty chrčíš jak moc blízko, kámo. Pro začátek si uděláme crafting station, to není... Teda jako úplně... Tuky tuk! No, teď mi tady budou klepat na vrata blbečkové. Tak, děláme si crafting station, což je v podstatě crafting table, který mám tady. Akorát má tu výhodu, že si v něm můžete skladovat věci. A já si ještě prvně stlumím zvuky. Protože to jejich ťukání na dveře vážně poslouchat nemusím. Dám si to zatím na 5, až budu potřebovat hledat nějakou lávu posluchu nebo něco takového, tak si to dám potišej. Nebo nahlas spíš, ale to je jedno. Vidíte? Nechám tam tyčky, odejdu, tyčky jsou tam, nevyskáčou. Nic to nestojí, pohodička. Teď vezmu jeden pattern a dám k tomu, dám ho ke crafting table. Mám tool station. To je až na takové ty, řekněme, poslední produkty. A teď potřebuju zase do crafting table. Co je, ty vole? Proč
Tady mám krumpa, dej. Dám si sem tohle co. A dřevo. Práci. Mám stencil table, to je první věc, kterou potřebuju. Teď si dám... No, už si nedám truhlu, nevadí. Tak si dám aspoň tady surový dřevo. A pattern. Zase obráceně. A mám part builder. Ten si můžu plesknout třeba sem. A semka mi přijde potom truhla, která se dělá tak, že k tomu patternu dáte čestu, ale... No, řekněme, že česty došly. Hej, kurně, těch nějak je, ne? Tamhle je ovečka, to by byla jedna vlna, tamhle je druhá vlna. Ale jak se tak dívám, tak lagy zatím nemám. Bouchá mi tady 30 zombiků do vrat a nelaguje se mi to. Tak uvidíme, no, uvidíme. A teď si ukážeme, k čemu je tahle ta věc dobrá. Sem si dáme ty petrny, ty si tady můžeme nechat odejít a oni tady zůstanou, jo? To jsou úplně vychytávky. Já bych si chtěl udělat třeba krumpáč pro začátek. Tak si vezmu tool rod, pickaxe head a potřebuju pojítko, což je tohle stop, tool binding. Ty si tady nechám a ještě se mi bude hodit asi meč. A ten se vyrábí z trochu jiných věcí. Ten je z... Ne, to je knife blade, ono je tady několik druhů mečů v tomhletom tough. Nepotřebuju. Ha, tak mám dva. Nevadí. Potřebuju tohleto. A potřebuju záštitu. Tohle. Tak. Tohle si nevšimejte, to někam schováme a nikdo jiný najde. Teď. Přijdeme sem. A vložíme sem ten náš... Děláme si prvně kamenný krumpáč. Kamenný, ano, přesně tak. Takže, tady vytvoříme tohle, co? Oh, on má headku! Ale já ho nemám jak zabít. To je jedno. Možná půjdeme ještě na velkou assassin akci. A půjdeme pro headku. Tak, teď už mám i kamení. Tak, podívejte. Jsem to dal pět dole, tady. Chtěl jsem meč vytvořit, takže vezmu tohle. Mám tyčku. Vidíte, jsem nám tu záštitu, nebo počkat, jo, je to záštita. Ono to zní v češtině tak jako ošemetně, ale věřte mi, že vám nelžu, že se tomu opravdu říká záštita. No a z tool rodu nám tady vznikne i shard, který můžeme použít někdy příště. Například, až budeme příště vytvářet tyčku, tak si ji můžeme udělat z toho shardu a nemusíme plýtvat celý cobblestone. Jej! Tak já si urovnou udělám kamenej krumpáč, když mi takhle zbyde. Potřebuju hlavici, krumpáče. A potřebuju jedno pojítko. A z toho mi zase zbyde shard. Pojítko. Shard si tady můžu třeba nechat, to je úplně jedno. Kdybych chtěl čestku, která se vytváří tak, jak jsem vám řekl. Tak si uděláme čestku, jenže... Getty je blbec, jo. A to nepůjde. Takže... Prvně vytvořím ten meč, radši bych měl prvně meč. Slyšíte to bouchání, to je opravdu tak otravný. Já doufám, že to mám dostatečně potichu, protože já nevím, no. Ano, vyrábím kamenný meč a slyším zvuk řezání dřeva. Výborné. Teď tohle. Máme i krumpáč. Tyto nástroje mají výhodu, že pokud se zničí, tak se vlastně jakoby je nezničím, jenom pak můžu přijít. Dát je sem. Tady je totiž funkce repair. Dám sem ten krumpáč. Sem ho dám. Surovinu. A on se mi opraví třeba jenom za jeden cobblestone. Takže příští krumpáč už je bude stát jenom jeden cobblestone. Oh.
Pěrdoles, ne, lagy posraté. Doufám, že zombici neumí lézt po žebříku. Ne, ono to... Tak, tohle bude zajímavá noc, děti. Ale něco mi na to nadropovalo. No, mám zombietku. To jsem vážně potřeboval. A droplo mi to normální headku, jakože je ten head. A zabilo mi to nějakýho villagera. Zavíráme. Kámo, no aspoň ty jsi tu čistku přežil, no vidíš to. Proč jsou ty dveře napraskaný? To by neměly být na normál napraskaný. Ale už začíná ráno, podívejte. A oni by měli pak všichni poumírat. A my budeme muset hodně rychle... Hej, tamhle lukostřelec. Možná se přesuneme o patroníž, jak se tak dívám. Nevadí. Začíná ráno. Z čehož mám docela radost. Ty villagere, co vylejva? Že tam vylezlo villager další, jich mám málo totiž. Já tu pevnici budu... Pevnici. Pevnici budu muset ovesnit. Getfire, nauč se mluvit, prosím. Tu vesnici budu muset opevnit. Co je tohleto? Billund Olderform. Aha, to kdybych chtěl jako něco, tak se dám 10 drahokamů a ono mi to něco udělá, tak to možná někdo vyzkoušíme, pokud budu mít 10 emeraldů. A tím si můžeme rasejit zombie headku, je to naše jediný armor. No, taky nám to dalo knížku, jestli si, nebo tu už jsem měl na začátku. Tu mi to myslím dalo. Tady jsou základy Tinker's Constructu. A na další část se podíváme buď příště, nebo příště se podíváme na nějaký enginey. Ne jako enginey, jako herní enginey, ale jako enginey, jako motory, nebo prostě zdroje. To je... Ty vole, hoši, to je kretén. No, a jsem v prdeli, a ještě... Jak to, že mám pryč hunger bar? To je šuli normální v... Co je tohle zase? Tamarut, no, to je výborný, ani to není vidět. Nech ho ty šupáku! Ty máš na hlavě zase sklo, no. Tamhle je Witcher. Bože, to je díl. Já jsem si to měl na peaceful. Musíme se dostat tamhle do kostela. To bude ještě taky sranda dostat se do kostela. Take me to church. Výborně, už má poslední healthko. Dý má poslední plus. Hovedo. Barely season, no tak to si budeme pěstovat někdy jindy, tady tu marihuanu. Tak. Hele, já tě pustím ven a ty uhoříš. No, zhoř. Tak, výborně. Tady ještě někdo doma. A... Co? Kde jsou moje... To hovedo mi zničilo věci. No to je dobytek. Tohle už se příště nebude opakovat. Příště už budu mít natěženo. A hlavně si znovu vytvořím ty věci. A možná začnu okupovat jeden z těchto domků. A nevím, co udělám s těma villagerama, protože... Je tu někde... Nějaký villager, prosím, pěkně? Nebo už ani ne. Přežil to někdo? Tu noc? První noc? Ukázal jsem se jako... No, teďka umřu ještě asi já, ty vole. Ne, neumřel jsem. Hezky, get fire. Get fire jede. Budeme jíst rotten flash teďka. Hele, tamhle jeden je. Kámo. Last survivor. A, ježiši, no, tak asi ne na dlouho. Hovado, pojď sem. Nech ho být! Nebejtuju ho na sebe. Co bych pro věznici neudělal? Jsem starosta této věznice. Teď už je to věznice, protože tady mám jedno... Ne. Ne.
Tak už umři, ty bestie. Jako čekal jsem... Ledacos. Čekal jsem hodně věcí, jo? Říkal jsem si, že třeba failnu ten crafting, že se mi to nepovede. Jo, to jsem čekal. Co jsem ale nečekal? Bylo, že umřu dvakrát za první díl. Jo, to jsem tedy vážně nepředpokládal. Tady jsem někde umřel, ne? A kde jsou moje věci? No dobrý, vykopej mi tady hrobeček, hovado. Jo dobrý, já když to podkopu, tak získám zpátky své věci. Uf, to se mi ulevilo. A kde je teďka ten zomboys? Není. No, asi nevadí. Já si ještě vezmu ten meč. Teda si podkopu i tam ten hrob. Podkopu si hrob. Bože! Mluv česky, prosím, Getfire. Já musím ten blok podkopat. Proč ten hrob musí být z kamene? Ne, jako po ten blok zatím, tak... Já nemám kamení, já nemám... Dobrý. Lidi, já vás nebudu už tímhletím zdržovat. Myslím si, že tenhle díl pro vás asi... Nevím, jak moc se vám líbilo, že jsem tady dvakrát umřel a že jsem to hnedka failnul na začátku. No, dobrý ovečko, tak ty umřu, nevím, proč jsi úplně černá, jak tamhle ta ovce. Nejsme sice rasisti, ale zase nějaký věci, jako že z bílý ovce se černá nestane. To by mohlo být trochu realistický. Stejně jako tady z té černý se nestane bílá, i když Jackson byl trochu výjimkou, ale... No, to už bych zabíhal nikam trochu jinam. Jo, to je ta Raingrass. Tohle je ta... Potion... A taky, jednou bych se rád podíval tam k tomu velkému stromu, na který jsme se dívali na začátku, protože to by mohla být celkem sranda. Tam asi v screenu chodit nebudu, tady mám vejca. To... jsem řekl jen tak náhodně, jo, co si nemyslete, že jsem se zrovna drbal na koulích nebo tak. Tak, pro vás, já jsem vám neřekl tu historku. Tak ještě vám řeknu historku. Nevím, co mi do toho skočilo předtím, ale chtěl jsem vám říct zajímavou historku, která se vystala a kterou prostě jen tak nemyslíte. Prostě, šel jsem si takhle z autoškoly. Byla taková klasika, půl šestá večer, tak se jdeme podívat zatím k tomu stromu, tam snad nebudou žádní nepřátelé. To je nějaký les dryad, jak jste viděli na začátku. Byly tady ty dryady, proto jsem mluvil o těch dryadách, jenže oni nějak všichni zmizeli. S začátkem noci. Co to je? To je Yggdrasil? Kosmický strom? A nebo je to takový ten strom, ze kterého vybíhali avataři? Tamhle je nějaká magická tráva. Z toho se zhulíme potom. Tady něco levituje ve vzduchu. A co to je? Redwood Bark. Má to někde nějaký vstup? Já jsem tohle to nikdy neviděl. Tenhle modpack je mi neznámý. Nic k té historce. Jdu si z autoškoly a najednou se přede mnou kulhá jako... Hele, tamhle to bych mohl sundat. Přede mnou se kulhá dědek. A říkám si, no tak... Je pomalej, předejdu ho. Tak jsem ho předešel. A... Protože byl prostě pomalej. A jak jsem stál před ním, tak on najednou úplně, tamhle jungle, dobrý. On najednou úplně hrozně zařval. Ale úplně představte si obrovský hřev, jo. Úplně zařval. Já jsem úplně lekl se, dív, že jsem nevyskočil na tu lampu, co tam stála v okolí. Opravdu tak jsem se lekl. Představte si, že je nějaký důchodce a najednou po vás začne řvát. Tak já se tam houpl. A najednou on se začal nejvíc tlemit prostě. Tak říkám, no dobrý, jo, tak já jsem se z toho taky řezal, jako já jsem se řezal smíchy, to vám říkám, já jsem se tam zlobil smíchy. A pak tam teda začal hulákat něco o zlodějích a ještě předtím si brmlal anglicky, tak jsem si říkal, že to je nějaký nubák, nějaký prostě magor. Ani jsem se moc nemýlil. No, prostě představ si, že vás takhle zařve dědek, tak jsem šel dál. A najednou jsem slyšel ten samý řev, on prostě tam takhle chodil a trojil lidi. Getfire byl vytrolen, jo? Getfire byl vytrolen. Chápete to? A je tady docela zajímavých věcí v tom modpacku, jak se dívám. Tam nám někdo postavil slavněnýho panáka.
Tam si jaký ještě doplavu. Nechápu to. Nechápu, jak tě mohl někdo vytrolit. To je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Podíváme se ještě tamhle na slamáka. A jsem myslel, že tady ty bloky byly až později v Minecraftu. Víš, já nevím, na jakou tuhle diverzi, ale já myslím, že na jakou 1.6. Je to prostě slaměný župák, když budu potřebovat někdy hej. Ne jako hej, že bych si řekl hej, ale jako slámu. Teď jsem razil do mikrofonu, pardon. Tak si můžu zajít sem. Hele, tamhle je ovce s hetkou. Ne, to je prasa s hetkou, tak zabijeme prasa s hetkou ještě. Já musím zjistit, jakým tím čudlíkem byly hetky. To je P nebo... A ne, P to nebylo. O, to mi otevírá tady ten vylepšený inventář, to nepotřebuju. Já nechci, aby mi vzal to prasa s hetkou, já jsem takový sběratel. A tady mám začarovanou vodu. Dobrý, hezky. Ta voda se určitě bude hodit. Já jsem sběratel, já musím mít všechno. Prasa! Zabiju tě! Overdose! Helmu už mám. A teď co s ním? I? Ne? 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 Jo, háčkem. Tak mám overdose. Tady... afro. Počkat! Háčko jsem říkal. Tak to se dá tady... tady se dá měnit barva. Tak jak bych z toho udělal... Tímto se s vámi loučím. Můžete mi napsat, co si myslíte tady o této sérii. Nebo celkově... Ono mi zase nos. Jak se vám to tady líbí, bude líbit, co si o tom myslíte. Napište mi rozhodně, co byste chtěli, aby dalšího natáčel. Čekám na to, mě se tady pořád načítají textury, takže dobře, že si to trochu načtu. Možná, nevím, mám chodit na ten strom. Doufám, že se mi zase objeví ty dryády a ti villagery. Nevím, no. Tak, děkuji vám a ahoj.